Letní měsíce to není jen dovolená a odpočinek, ale také řada nepříjemných událostí, které musí řešit policie České republiky. A o tom, na co bychom si měli dávat v letních měsících pozor, si teď budeme ve vysílání povídat s mluvčí policie na Vysočině Danou Čírtkovou. Dobrý den. Dobrý den. Co tedy patří k nejčastějším zásahům a nejčastějším výjezdům policie během léta? Tak v letních měsících samozřejmě je to závislé také na vývoji počasí. Nejčastěji vyjíždíme k dopravním nehodám, k různým úrazům a k dalším nepříjemným událostem, které souvisejí s trávením volného času. Může se jednat o různé úrazy nebo mimořádné události, které se třeba stávají na dovolených. Často také vyjíždíme k vodním plochám, kde může docházet k problémům při koupání. Může se stát, že se třeba některé osoby mohou topit, nechci to přivolávat, ale také se to prostě v letním období stává. Může se stát, že někdo to přežene s alkoholem, dostane se do stavu, který mu znemožní dostat se v pořádku sám do místa, kde třeba lidí nebude pobývat, takže nám třeba volají občané, my na místo vyjíždíme, osobu zajišťujeme a umisťujeme ji, pokud se nemůže o sebe sama postarat naproti alkoholní záchytnou stanici. Takže těch událostí v létě může být celé spektrum. A to jsem samozřejmě ještě nemluvila o těch událostech, kdybychom vyjížděli k trestné činnosti, to znamená, že by někde něco někdo odcizil, někomu někdo se vloupal do chaty, do nějakého jiného objektu. Takže pominula jsem úplně trestnou činnost tohoto charakteru. U té trestné činnosti možná teď chvíli zůstaňme. Jaké jsou ty nejčastější, řekněme, letní fenomény právě v té oblasti kriminality? S čím se nejčastěji v létě setkáváte? A na druhou stranu, na co bychom si my měli nejčastěji dávat právě během letních měsících pozor? Tak fenoménem poslední doby, a o tom už jsme několikrát hovořili i ve vaší televizi, jsou internetové podvody různých charakterů. Ty neustanou ani v létě, a naopak čekáme, že by podvodníci mohli být mnohem aktivnější, protože v letních měsících máme plnou hlavu jiných starostí, jiných zájmů a nejsme třeba tak ostražití. Takže i v létě, pokud bychom něco prodávali, tak pozor na ty reverzní podvody, o kterých často hovoříme. Varujeme lidi, aby nikomu neposílali žádné přístupové kódy k účtům, k platebním kartám, aby jim nezdělovali žádné osobní údaje. Takže neočekáváme, že by se v létě kybernetická kriminalita zastavila. Tak to, na to by si měli dát lidé pozor. Potom samozřejmě se stává, že dochází ke krádežím jízdních kol. Často je to proto, že lidé někam vyjedou, kolo odloží, správně ho neuzamknou. No a to samozřejmě láká zloděje, protože v letních měsících těch cyklistů v různých rekreačních oblastech, u různých restauračních zařízení bývá velké množství, takže i to parkování kol je velmi nepřehledné. A když někdo k té z pěti kol přijde a jedno z těch kol vezme, tak si toho ten majitel nemusí ani všimnout. Proto doporučujeme, aby si lidé tato kola uzamykali. Léto je také charakteristické pro různé typy rekreací, takže vyjíždíme někam s karavanem, vyjíždíme se stanem a tady platí to stejné. Nenechávat v karavanech, nenechávat v zaparkovaných vozidlech a ve stanech žádné cennosti, ty si vždycky vzít sebou nebo si je vůbec sebou nebrat. Je přece zbytečné, abychom si na stanování nebo na kempování brali na sebe zlaté šperky, o které se potom musíme bát, ty jsou nám na dovolené spíše přítěží. Ty je potřeba si uzamknout někde doma. A když už jsme u těch krádeží, tak pokud opouštíme své obydlí, dům, byt, tak si se domluvit se sousedy, aby se podívali občas do poštovní schránky, vybrali nám letáky, vybrali nám poštu, tak aby to navozovalo pro případného pachatele dojem, že v tom domě, bytě stále někdo je, pokud nemáme nějaké špičkové bezpečnostní a zabezpečovací zařízení, které by nám třeba vyslalo signál, alarmu, že se něco špatného děje u našich dveří a někdo se k nám pokouší dostat. Letní měsíce pro policisty nejsou jenom o té represi a o té kriminalitě, ale také o prevenci. Připravujete i na letošní léto preventivní akce, preventivní kontroly? Ano, tak ta prevence je ve dvou oblastech. Prevence v oblasti dopravy a veřejného pořádku, to je jedna část té prevence.
A druhá je působení policistů, preventistů. V letních měsících vyjíždíme na různé letní tábory, na různá soustředění, na různé oslavy do měst a obcí v kraji Vysočina, kde máme vždycky preventivní stánek, nějaké ukázky a snažíme se i tam cílit na všechny cílové skupiny, to znamená nejen na děti, ale i na dospělé osoby, jak se mají v létě chovat, aby na sebe byli opatrní, aby zejména při jízdě na kole, koloběžce, koloběžka je dneska velkým hitem, tak aby nosili na hlavě cyklistickou přilbu, aby měli chrániče a aby hlavně v tom silničním provozu se chovali uhleduplně tak, aby se jim nic nestalo. Říká mluvčí policie na Vysočině Dana Čirtková. Díky za upozornění, na co si dávat během letních měsíců pozor a díky, že jste se s námi spojila do vysílání. Naschledanou. Já vám také děkuji, naschledanou, a všem obyvatelům a návštěvníkům kraje Vysočina přeji, aby letošní léto proběhlo opravdu bez jakýchkoliv problémů.